Takže čus lidi, já vás vítám u Minecraftu, se tu společně s kámošem. Ahojte, moje jméno je Alty. A jdeme si zahrát Survival Games. Dobře. Tuto mapu si ještě pamatám, že jsem to hrával před rokem. Já tě vidím. No. No já. Tak sekund. Když to tak zamyslíš, tak sekund. Kdyby někdo prestrihl tu sek, no. Bylo by to len kund. Už jen na čím se zamýšláš každý den. Ale myslím o tom dost často. A jdeme. Celkom rychle do špíny. Ne, ne, to zebrali. Já nemám nic. To jsem si zebral no. Já mám gače a helmu. Dobré, a já utekám, proječ radši už. Už jde si, jde si. Jedem. Padni ode mě. Ještě se nebojuje? Ještě ne. Já i tu vlastně se ještě nebojuje. Tady je, no už ano, za 4 sekundy. Jdeme hledat čestky. Ne, on mě zabije, on mě zabije. Už tě zabil? No. Tak se jde koukat na tebe. Ještě žiješ, ne? Ano. Na dlouho asi ne. Čestka. Jo, co tam bude? Vidím tě. Kačata. Víš co, jeden tě chrání, že odkud půjde někdo, dobře? Dobré. Doleva bys tady mohl jít. Hen tady je čestka, v těch bambusoch. Ano, tu? Tady, ne tam, to nejsou bambusy. Já, ja, tam. Tam je čestka. A nic v ní nejde. Ne, tak asi už vybrali, no, tak pojďme dali. A v tento baráčku nikdo není, dobré. Ani nic není. Ježiš, jak jsem se ho lakel. A tam už někoho vidím. Ta hlava jak člověk. Víš co, kde někoho vidím? No tak... Už mi pomalý dochází hlad. Počkej, tu něco není. Není. A z těch pecách. To ne, hlad ti nemůže docházet. No. Tak by se dalo toto zničit. Hra. Jo, čestka. Co mi? Tento... chestplate, alebo co to je, a motiky. Či další čestka. Tady meč a stick. Nic tu není. Já jsem měl zrovna dvě dia. Ano. Aha. To je škoda, no. Počkat. Nic. No, přímo na mě včel koukal. Ha? No. Jo, čistka. A nic. Asičík, strážníček. Ok, díkej. Tady je čistka. Halo, tady, jak je ta? A nic v ní nej. No, tak vybraná. Za to já nemůžu. He, ale neviditelný. Bojí se tě víc než ty jeho. Bacha, jde po tebě, jde po tebě. No pojď. Ne, já hovorím. Cheater. Konč. Počkej, on skapal? Aha, ne, já jsem skapal. Ne, neskapal. A zebral moje věci. Nevadí, dobře, dáme ještě jedno kolo. Jo, jo. Cheater. A jdeme. Daj, leaf. Daj to len leaf. No, jdeš. Ano, dal jsem. Sibeka. Ok, tak pojďme do... Pod do maze... Jaké to je? Mazeville dvojky. Mazeville 2? No, jde to? Či? Jde to, ale někdo tam není. Nevadí. No tak počkáme. A. Jo, jsem tam. Nevedla jsem já. Já no. A ještě vedla tebe nějaký ninja. Hínek.
Myslíš, že se to tuto mapu jsem nenáviděl? No já ani nevím, že to... Já jsem to tady často umíral. Ale dobře se tu, když vylezeš někdy, tak po těchto... No. ...to žárok se tam tu většinou spí. Zase se všetci rozutekají po témone. Ale než někdo dojde. A víš co, jde to celkom rychle. Pot. Už vidí, že už to jsou až... No. ...šestý hráči. No. Už pa? Už sedmi. No. Shop. Devět už. Deset. Do tým. Se za tady jde kouknout to moje video, co jsem natočil velice. Můžete se u mě těšit na bovku. Ještě to čuje Maja. Čuje, co to? Tak nebudem to teda puštět. 15 sekund. Jojo. 19 hráč. 20. 21 hráč. A to už se odpočítává. Dobré. Jde ještě jdeme. Ne, jo. Já jsem nestihl melon. Skoro jsem měl melon. Dobré, já utíkám. Já mám iba meč a toto. Já nemám nic, já jsem mohl mít jeden kůštěk melonu. Tady si cipou pro Honza. Idem sem. Nevím, či jste to počuli, ale napíšel mi někdo. Ne, to tam půjde na mě chce zabít, já u sebe nic nemám, nech mě, jen exo. Oni mě chtějí zabít, ale já u sebe fakt nic nemám. Vůbec. Ani jeden item. Ani ten jeden kůštěk nemám. Tak. Žiješ ještě? Jo. Ale už skoro, no, hantě a mě. Se jdeme asi schovat do nějakého baráku rychle. Co nejrychlejší, že? Pozerám, já si myslím, že bude spojenec. A on to zabil, ne? Já ho možná zabijem. Zabil jsem ho. Ano. Jo. Tam vidím nějakého typka. Pojď ty. Měl. Hej, prostě on přede mnou jedel poslední kusek knihy. Jo, zabil jsem ho. Chtěl jsem dole. Jsem umřel. Já jsem zabil někoho. Jsi živý ještě? Nevím, jo. Železné kačeta. Jo. He, čestka. Ale už bude asi vybratá. Jo, je. To je ve středě, tady už nic nebude. Já to jsem ve středě, já jsem někde v celou středu někde v prdeli daleko. Tady nic není, tam ani nechoď. Či je možné, že tu je česká? Jo, je tam, ale vybraná. Vybraná je. Pozor, ve středě někdo je, ty zpátky. Se neoplací, čekaj, já ti povím, kdy úplně odejde. No, mohl bys jít. Už se neotáčel. Či chceš ho jít hantit? Asi ne, lebo... Jo, nediskuj. Vypadá to silnější. Jo, má lepší brinku. A kebyš možná dva hity začal prvé, tak možná, že by se dal. Já se najím. Ale nebudem ti radit zle. Ne, už tu není tak blízko, počkej, možná koupneme ještě do baráku. A ani v baráku není dobré. A tam někdo je. A tam je. Ne, já jsem buchel. Jo, ideš, ne, on jo, má, jo, asi měl málo života, už někdo se projeval. Jo, jablko, musím si rychle dát. Dobře, že máš tu enderperlu. Jo. A benku, je dobré, že máš železný meč. Jo, to mám. Že to mám, dobré. Já se pomalu toto zesilňuje. Luk, jedzení,
na tebe dávat pozor, nech se nebojíš. Okej, nikdo. Nikdo nikde. To s tvojím okolí ne, ale vzdalovat se o tobě nebudeme. Mm. Tak. By tu někdo mohl být. Víš co, už jsou len 4 hráči. Takže ťažko ich najdeš. No, to jo. Ale já bych se mohl jít podívat, kde jsou. Já už jedného vidím, jmenovku mu vidím. Ty vole, jeden je v nějakém labirintu. A já jedného vidím. Co je to, kde je? Já jedného vidím. Už jedného vidíš, tak počkej, já ti jdem povídat přesně, jak. Jste tu uvězně. Ne. Já nemůžem ven. Per. Jsi zvlášť uvěznil? Ano. Hej, víš co, mohla bys zkusit počkat. Jo. No, tak. Jo, ne tak. A ne, musím. Dobré, jsi skončil. Dobré, tak to by bylo pro dnešek všecko. A zatím čus. Čus.